Mladí nadějní chemici si porovnali své znalosti v soutěži, jejíž regionální kolo se uskutečnilo ve střední průmyslové škole v Otrokovicích. Deváťáci z Uherského Hradiště, Uherského Brodu a Ostrohu, Hluku, Ostrožské Nové Vsi a Otrokovic dostali zadání s názvem Chemik detektivem. První úkol je, že zkoumají vlastně chemikálie. Je to taková, řekl bych, jednoduchá kvalitativní analýza, kde mají 3 vzorky chemikálií ve zkumavkách. Druhý úkol, ten se týká vlastně čistoty, v podstatě ověřují čistotu kanistru, jestli v některém z kanistrů nezůstala kyselina nebo zásada. Já jsem ze základní školy za Alej a vlastně psali jsme v chemii tady tenhle test, a čím jsem se sem vlastně dostala. Tak já jsem z Uherského Brodu a já jsem sem se dostala přes chemický kroužek, který máme ve škole. Co říkáš na ty úkoly, jsou těžké? Tak jako celkem jo, nic takového jsme jakože neděláme, ale snažím se. Soutěž je celorepubliková a pořádá ji Svaz chemického průmyslu spolu s Univerzitou Pardubice a agenturou Czech Marketing. Střední průmyslová škola Otrokovice byla jednou z partnerských vzdělávacích institucí, které podpořily popularizaci tohoto oboru. V poslední době je snaha podporovat přírodovědné vzdělávání hlavně, kam teda chemie určitě patří a v podstatě, když to řeknu, takto ve Zlínském kraji je strašně moc chemických firem, zejména plastikářských, a pokud se nám podaří vzbudit mezi těmi žáky zájem o chemii, tak by se mohli uplatňovat tady v těchto firmách a najít si tam zaměstnání. Před regionálním finále se uskutečnil základní výběr na jednotlivých školách a test, který rovněž probíhal v Otrokovické průmyslovce. Do celostátního kola nakonec postoupil Ondřej Hanus z Hluku.